Tak Jaro, doufám, že nyní se jí to povede. Takže uvidíme, kdo nakonec podlehne té finálové nervozitě. Začíná Kalina z Polska, jdeme na to. Kalina začíná upper body kombinací, možná trochu netradičně. Čekal jsem začátek nějaké obtočení právě pomocí nohou. Ale velmi plynule a velmi dobře. Vidíme rollery, side stally. A Kalina má i takový zajímavý balón. Ano, je to vlastně míč vyrobený z džínoviny. Není to klasická velikost 5, je to 4,5. Je to míč zejména pro začátečníky, nicméně někteří freestyleři i freestylerky ho používají potom i v té pokročilé kariéře. Lucka ale krásně kontruje těmi upper body triky, teď to odskočilo, míč ale nespadl, takže nic se neděje. Vidíme jeden air move, nějaké bloky, vyrovnaná kombinace, teď už to spadlo. Ale přijde mi taková kreativní. Je to tak, ten styl je něco čistší, lehčí. Tak, Kalina už navazuje taktéž lower body kombinací, neboli dolním tělem. Také nějaký ten odskok. Přechod do bloků. Co tam taková drobná zaváhání, trocha nevyužitého času právě při tom obyčejném kopání nebo žonglování. Lucka, krásný přechod. Velmi čistě zvládnuté. Takže dva tahy má Lucka za sebou. A zatím je to velmi, velmi vyrovnaný souboj. Obě hráčky předvedly technicky velmi zvládnuté triky, viděli jsme nějaké chyby. Ale zatím víc chyb na straně polské závodnice. Kalina volí triky v sedě do závěrečného tahu. Čistě i rychle. Kontruje soul balancem, soul jugglingem. Lucka půjde do Jordan stolu, což je v ženském podání velmi těžká záležitost. A to může hrát roli, bohužel. Lucia. Takže finálová bitva je za námi, teď uvidíme, jak rozhodne porota. Ani jedna ze závodnic nepředvedla úplně čistou sestavu, ale asi o něco lepší bych řekl, že byla Slovenka. Já si netroufám říct, bylo to velmi vyrovnané. Kalina nebyla vůbec špatná. Lucka umí i právě salto vzad s míčem. Trošku jsem doufal, že ho vytáhne jako takový žolík na závěr. Bohužel se tak nestalo. Možná těch sil už nebylo tolik, zejména potom Jordan Stallu, který se právě úplně nevydařil. Pojďme se podívat, jak rozhodne porota. Takže doufám, chvíle napětí. Je to Polka Kalina. Takže Kalina. Takže na Slovenku Lucku zbyla jenom stříbrná medaile. Zlatou medaili z otevřeného mistrovství světa ve freestyle fotbalu tady v Liberci získává Polka Kalina. Tak to je velké překvapení. Jak jsem říkal, mojí velkou favoritkou byla Američanka Caitlin. Když se nedostala do finále, myslel jsem, že finálový souboj jasně ovládne Lucka ze Slovenska. Celým jménem Lucie Kevická. Bohužel nedá se nic dělat, ne, že bych to Polce nepřál, to v žádném případě.